Ahoj, já vás zdravím u dalšího podcastu Plné verze života. Jsem tady já, Rostia, a dneska tady nejsem s Jirkou, ale jsem tady s naším kameramanem Adamem. Ahoj, Adame. Čau. Budeme se dneska bavit o kritice, budeme se dneska bavit o našich ambicích a to, jak vlastně naši kamarádi, naši blízcí, rodina, ale i lidé, které vůbec třeba nevidíme, jak vlastně reagujeme na jejich kritiku a to, co si o nás ostatní myslí a jak k tomu budeme přistupovat. Mám tu nějaké body sepsané. První, co bych chtěl nějak tak probrat, jsou vlastně ty dlouholetí kamarádi a naše vlastně životní ambice, to, čeho chceme dosáhnout a jaké máme cíle. Já bych se tě ze začátku chtěl zeptat, jak se vyrovnáváš třeba ty s tím, nebo jak reaguješ na to, když tvoji blízcí, ať už je to rodina nebo tvoji blízcí kamarádi, mají nějakou kritiku nebo jakkoliv ti dají jako feedback nebo mají nějaký názor na to, co děláš ohledně toho focení a nahrávání? Hele, já jsem na tom tak, že víceméně jsem si hodně vytříbil to, s kým se bavím a koho si pouštím k tělu a primárně jako co se týče těch kamarádů, tak mám fakt malý okruh lidí. Dá se říct, že se to tak dělím, nebo ne přímo dělím, ale s někým se bavím fakt jako na blízko, že mám třeba 2 kamarády, které beru fakt jako blízké přátele. Pak jsou nějací lidi, s kterými sdílím určité názory a určité témata a třeba i ty ambice. Nějakým způsobem jsou to víc ambiciozní lidi, s kterými se bavím a s kterými něco plánuju, bla bla bla. A pak mám i kamarády, s kterými se čistě bavím z toho důvodu, že s nima zažívám nějakou zábavu, třeba jsou to ti dlouholetí kamarádi, ale dávám je, dá se říct, dostatečně bokem a spoustu názorů s nima nezdílím, ale na jednu stranu ano, mohl bych je jako zahodit, dá se říct, ale zvládnu to já si zařídit tak ve své hlavě a ve svém čase a tady, aby mě nestahovali dolů ti kamarádi. Na jednu stranu se to ve mně pere, jakože si říkám, že je zbytečné se s nima bavit, na druhou stranu jsou to lidi, kteří mě mají rádi, bla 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 a vlastně i s nimi se můžu podělit s nima se můžu podělit o ty ambice, jenom oni na to nemají takový pohled, ale není to, že by mě právě kritizovali tímhle jsem se vlastně chtěl dostat k tomu, že dá se říct, nemám kamarády, kteří by mě kritizovali ve stylu jako kritiku vůči těm ambicím. Spíš mají kritiku třeba v mém chování, když se nějakým způsobem chovám jak idiot, což se chová každý. Osobního života. Jo, do osobního života. A teoreticky za to, jen si to teď nevybavuju, možná i něco do té ambiciozní stránky, ale je to spíš kritika, že OK, tohle říkáš, ale chováš se třeba takhle občas, tak si to uvědom a prostě mě trošku proberou, což by ti kamarádi blízcí měli dělat. Takže já se s tím vyrovnávám úplně v pohodě a právě za kritiku jsem hodně rád. Jako za kritiku lidí, u kterých ta kritika dává smysl. Je nějaká komplexní, inteligentní ta kritika a není to jenom prostě ty jsi idiot, tohle je trapný. To, jako... Určitě, tak ono je tam rozdíl mezi vlastně tou nějakou konstruktivní kritikou a přímo hate speechem. To, že vlastně člověk jakoby nemá vyloženě ucelený názor na to, co děláš, ale vyloženě má třeba problém jenom s tvojí osobností. A tohle je věc, kterou by člověk měl oddělovat od sebe. Protože nemůže člověk kritizovat třeba tvoji práci za to, jaký seš ty. Jo, protože jakoby ta osobnost a to, co jakoby děláš, tak vždycky by se měl nějakým způsobem o to otrhnout. A to samý by měli i dělat lidi, kteří nějak konstruktivně chcou kritizovat ty druhé lidi. Jo, že když se ti vyloženě někdo nelíbí, tak je blbost jakoby mu potom hejtit práci, když je ta práce dobrá, že jakoby znám i strašně moc lidí, co můžou jakoby osobnostně být jakoby fakt špatní lidi, takhle, ale to, v čem jsou dobří, to, co dělají, tak jakože je to super, jo, a nemůžeš přece takhle hejtit tu práci a musíš to nějakým způsobem oddělit. Určitě, jenom u tohle jsem měl trošku jinačí myšlenku, na jednu stranu, na druhou ne. Na druhou stranu si řekl, s čím vlastně souhlasím. A to, že jsem myslel i kritiku, i hate speech na to, co děláš, bez ohledu na to, jaký seš osobnostně. Myslel jsem hate speech od lidí, kteří tě trošku znají a je to něco podobného jak ten hate speech na internetu. Když třeba prásknu bys točil YouTube vlogy nebo nějaký YouTube videa o čemkoliv
a měl jsi tam ty hate komentáře, které nedávají prostě smysl, je to čistě jenom hate, protože jim něco přišlo trapný nebo z nějakých jiných důvodů. Jasný. Tak tenhle ten hate, když dostáváš od lidí, který znáš, kteří jsou třeba ze stejného města, nějakým způsobem se s nimi občas potkával, občas pobavil a dávají ti tenhle ten hate. Na druhou stranu to bývají často lidi, kteří ti to neřeknou absolutně do očí a dozvíš se to třeba přes někoho a do očí prostě jsou s tebou hrozný kamarádi. Jo. Takže to jsem spíš myslel, ale v tom, co jsi řekl, určitě souhlasím. Jako. To se taky často stává, že neoddělují tu nenávist nebo tu, jak to říct, že prostě nesouhlasí a nesednou si s tvojí osobností, tak díky tomu hejtují i tu práci nebo i tu věc, co děláš, přestože ji děláš na velice dobré úrovni. No. Ono je dost důležitý vlastně za prvé rozpoznat vůbec ty negativní vlivy toho, jak přistupují tví blízcí k tvým cílům a k těm tvým ambicím. Protože vždycky je jakoby první krok u všeho, pokud chceš jakoby vyřešit nějaký problém, on vyloženě nemusí být problém, jo, u tebe, ale vždycky musíš nějakým způsobem analyzovat tu situaci, jakože co si z toho vzít a potom z toho vyústit nějaké jakoby řešení, jak tomu budeš přistupovat. Například třeba to, že se některýma lidma přestaneš bavit, což je poměrně přirozený proces v životě, protože lidi vždycky ti budou přicházet a odcházet z života, ať už chceš nebo ne. A může to být i právě jako cestou tak, že ty to vyloženě jakoby s tím nebudeš třeba souhlasit, anebo nebude se ti to líbit, ale i třeba okolní teď jsem se sekl. Věmi? Co jsi chtěl říct? No, celkově okolnosti můžou právě způsobit to, že se ti nějaký člověk ztratí z toho života, což prostě neovlivníš a musíš se s tím nějakým způsobem jako smířit. Ale je tady právě ta věc, kdy ty bys měl sám vědět, s kým se bavit a jací lidi v tvým vlastně okolí ti můžou něco přinést. Jo, já neříkám, že přátelství je o to, že z nich jakoby benefituješ jenom, to určitě ne, ale pokud ten vztah funguje na tom, že ten člověk ti třeba jenom jakoby bere tvoji energii, tvůj čas, takhle, tak si myslím, že i přesto, že se s tím člověkem jako znáš třeba strašně dlouho a potom vaše názory se rozcházejí často a jsou tam takové neshody, že vlastně už jenom třeba bere z toho všeho, co máš, tak to je ten čas, kdyby se měl posunout a otrhnout se od těch lidí, protože tě to bude potom jenom stahovat samozřejmě dolů. To určitě. Další věc, co se s tím hodně pojí, je vlastně stanovení těch svých osobních hranic a přes co vůbec jakoby nepojede vlak. A hodně lidí s tím má problém, že si něco řeknou a potom to nedodrží. Jo? Že fakt to spousta lidí se baví s lidma, co jim prostě dělají jenom špatně v životě a kolikrát můžou povídat, že už jako to s nima nedávají a že to jakoby nezvládnou a že se potřebují otrhnout od nich, ale jsou tam furt třeba nějaké jenom okolnosti, kdy ten člověk si řekne, že to není tak špatný. Jo, a to je právě to, že když jsi na té hranici toho, když se jakoby rozhoduješ, tak ten člověk je v tom nejhorším bodě. To je to samé, jak když jsi třeba v nějaké práci a ta práce není jakoby tak špatná, aby z ní odešel, ale jako třeba mentálně tě úplně jakoby vysává, je to ve spoustě ohledech jako na hovno, ale ty si řekneš, že jo, tak jsou tam takové maličkosti, kde jakoby tě to ještě furt bude držet. A to je právě to, že ty jsi na té hranici toho a kolikrát by chtěl ten člověk nebo potřeboval by takový ten silnější impuls, aby se něco stalo, aby se mohlo od toho otrhnout. To si myslím, že taky hodně lidí jako nezvládá vůbec přejít jakoby a mít jasně stanovené ty hranice. Máš třeba ty nějaké jakoby hranice nebo stanovil jsi něco, že přesto nejede vlak, jakože si máš nějaký ty ambice, čeho chceš dosáhnout a pokud by ti někdo v těch tvých cílech stál, tak
co bys třeba v téhle situaci dělal, kdyby to byl ten fakt dlouholetý kamarád, s kterým sdílíš jakoby všechny ty jakože zájmy a i co se týče třeba těch ambicí, že by tam měl jakoby nějaké podobné, měl by třeba nějaké jako vize, chtěl by taky něco jakoby vytvářet, dělat, tak jak bys k tomu jako třeba přistupoval? Hele, tohle to se mi víceméně už stalo. Já jsem za tu chvilku, co jsem tady na světě, tak jsem měl dost kamarádů jako blízkých a hodně jsem se pouštěl tělu, fakt jsem se s nima moc bavil a nějak tak postupem času, až teď si to plně uvědomuji, nebo neřekl bych, že plně, ale na vyšší úrovni, že ti kamarádi tě ovlivňují fakt moc. Dřív jsem si to tolik neuvědomoval, ale nějak jsem už začal být ambiciozní trošku dřív, začal jsem minimálně s fitkem, prostě soustředit se víc na to, přestal jsem jako alkohol úplně vnímat, jako úplně jsem ho vysadil a začal jsem se fakt jako věnovat i té stravě a tohleto a už tím odpadlo hodně lidí. Ono nešlo o to, že abych si vysloveně řekl, OK, já už se s ním nemůžu bavit skrz to, že mě tahá zpátky, ale skrz to moje přesvědčení, který jsem měl fakt silný a fakt jsem si zatím šel a nejel přes to vlak. Tak z toho principu ten člověk mi třeba OK zavolal, hele, jdeš ven, prostě, nevím, zajdem někam, prostě napijem se toto a já jsem byl jako, OK, hele, já musím jít spát, protože prostě chci mít dostatek spánku, nebo ne, já nechci pít, protože to není dobrý na regeneraci, bla, bla, bla. A skrz to ty lidi prostě sami víceméně spíš oni odpadali. A ne, že bych se s nima teď nebavil a byl jsem s nima jako za špatně nebo něco, ale nevidívám se s nima. Jsem s nima kompletně za dobře, když se s nima někde třeba potkám, tak se s nima pokecám v pohodě, jak se mají všecko, jo. Ale už nejsou tak na blízko v mém životě a udělalo to čistě za to může ta změna mojich návyků a toho chování a tím, jakým způsobem jsem se změnil já, tak oni sami, dá se říct, odešli a spíš to bylo z jejich pohledu, že oni se ke mně už tak nedrali, protože prostě je přestalo bavit mi psát každý druhý den, jestli jdu pít, když jsem prostě po každé odepsal, že ne a nebavil jsem se s nimi o tom. No to de facto byla taková jakoby nepřímá komunikace a nepřímo si jako naznačil to, že tohle už není něco pro tebe. Jo. Což je jedna z věcí, co můžeš takhle jakoby udělat. No, ale chtěl bych na tom vybrat ten point, že vlastně jsem se na to nesoustředil já, že bych si neřekl jsem si vůbec jako, hele, já už se s ním nemůžu bavit, protože mě furt tahá jako chlastat, to ne. Že spíš to byla taková automatická věc a já jsem nad tím takhle tak nepřemýšlel. Zase na druhou stranu vidím, že hodně lidí s tím má problém právě, že ví, že ti lidi je stahují dolů a ví, že by jim pomohlo, kdyby se s nima bavili míň, nebo prostě se na ně kompletně vykašlali, ale připadá jim to blbé z několika důvodů. Například jako takový ten argument, že a já už se s nima znám od malička, jako to jsou dlouholetí kamarádi, tak prostě máš to přesvědčení, že zůstanou do konce života s tebou a že prostě spolu vybudete biznis, bla, bla, bla. Ne, ten člověk je nějakým způsobem prostě nastavený, nějak přemýšlí, má nějaké vrozené geny a teda a ty ho prostě neovlivníš, pokud on nebude chtít. Takže prostě tě bude stahovat dolů, když prostě to bude člověk, který bude pravidelně chodit chlastat a nebo prostě se bude jenom flákat, bude ležet doma, jenom bude hrát na počítači, nebude dělat absolutně nic produktivního, nebude se nějak soustředit na svou budoucnost a bude lempel prostě. Tak dobrý, byli jste kamarádi, když vám bylo 10, to je sice super, ale to nic nemění na tom, že on se nějakým způsobem chová a ty nemáš šanci ho změnit. Prostě ty ho do toho můžeš dokopat jako blízký kamarád a trošku se navzájem musíte motivovat. Ale k tomu musí mít i nějaký uvědomí ten samotný člověk a musí se nějakým způsobem on schopit a pak jste v tom bodě, že jste dva, spíš bych řekl, že tohle to funguje u mužů, neříkám, že u žen ne, ale my máme určité vlastnosti a něco vrozeného prostě jako borci, co prostě máme a to, že když jsou... víc pušujou mezi sebou. Více mezi sebou pušujeme a takové jenom point bokem si myslím, že to jsem četl vlastně v jedné knížce a že muži jsou motivovaní většinou spíš kritikou a hejtem a neúspěchem, pokud jsou schopni se z toho vzchopit, což v dnešní generaci se často brzdí a nedává se to jako standard, i když by to ten standard měl být. A ženy jsou spíš motivované tím, že jim něco jde, anebo že je v něčem pochválíš. I když to zní jako bullshit, tak když ženu pochválíš i v nějaké jako věci nebo holku, která jí moc nejde, ale dělají, tak ona bude mít větší nutkání dělat. A možná by někdo argumentoval, že to tak není. Já mám to přesvědčení, že tak je to čistě můj názor, takže... Tak ono to funguje i prostě na té podvědomé bázi a ten člověk si to častokrát jako neuvědomuje a to samý si myslím, že funguje i takhle s těma chlapama.
No. Je prostě, pokud jsi už nějakým způsobem nastavený v té hlavě, že chceš překonávat nějak ty překážky v životě a chceš se posouvat dál, tak právě ta kritika, to, že ti někdo zhodí, je pro tebe jako ta motivace, to, že se zvedneš a prostě mu ukážeš, jako, že to zvládneš. Což určitě jakoby funguje u obou stran jakoby v obou případech, že si myslím, že každý to má asi do určité míry jakoby nějak nastavený trošku jinak a každý třeba může, nebo někomu může tohle vyhovovat víc, jo, ta kritika někomu může vyhovovat víc to, že ho pochválíš, samozřejmě, ale asi z té většinové části je to, že ten chlap prostě dostane tu bídu a to je pro něj úplně ten hnací motor, kde vlastně se může posunout dál. Ty, jak jsi zmínil, že vlastně ty kamarádi jsou strašným způsobem tě ovlivňují. Říká se, že jsi průměrem 5 lidí, s kterými se nejvíc bavíš. To určitě slyšel každý. A máš to nastavené teda v životě tak, že máš různé okruhy lidí, s kterými se bavíš o různých věcech, anebo vyloženě teda si to vytřizuješ tak, ty lidi, aby ses mohl bavit s něma vlastně úplně o čemkoliv. Protože každý to má jakoby trošku jinak nastavený. Já jsem určitě zastáncem názoru toho, že člověk by měl mít různé okruhy lidí, nejenom kvůli tomu, aby to byli tvoji jakože kamarádi, ale můžou to být právě lidi, kteří ti přinesou nové myšlenky do tvého života, nové pohledy, nové názory. Proto by se měl bavit s různýma skupinama lidí a právě nebýt na tom jednom místě a bavit se s tou jednou skupinou třeba, kde řešíte jenom vaši zábavu, ale mělo by tam být třeba lidi, s kterými řešíte ten biznis, jako ty ambice, potom třeba ta zábava, může to být sport, ve kterém co děláš a třeba další koníčky a de facto úplně jakákoliv věc, která tě začne zajímat, tak je dobrý se dostat do nějaké skupiny těch lidí, kteří mají jakoby stejnou tu vizi nebo stejný ten koníček, co takhle dělají. A takhle jakoby sbíráš co nejvíc informací a můžeš mít ucelenější názory na různé věci. Jak to máš třeba ty nastavený? Hele, v tomhle, co jsi víceméně řekl, tak souhlasím a já to mám dost podobně. Já mám kamarády, s kterými to beru čistě, jako když se s nima bavím, nebo primárně jako nějakou zábavu a občas, jelikož já jsem takový prostě, že když je hromadná konverzace a začne se řešit téma, které mě nějakým způsobem zajímá, je to něco třeba, co se týče mých ambicí, nebo prostě téma, které mě zajímá, tak nějakým způsobem mám trošku problém se nezapojit a jsem hodně ukecaný. Takže když jsem víceméně ve všech skupinách těch mojich kamarádů, které mám a nějakým způsobem se rozjede to seriózní téma, primárně ohledně těch ambicí nebo ohledně věcí, které mě zajímají, tak se do něho zapojím a řeším s něma serióznější věci, které nějakým způsobem nám všem můžou prospět, když je budeme řešit. Na druhou stranu tom mám tak, že ty části těch kamarádů mám, že dobré, s tady tou skupinkou prostě řeším primárně tu zábavu a občas najdeme na nějaké to seriózní téma, ale jdu za něma s tím, že OK, jdu vypnout hlavu a jdu se s nima prostě pobavit o kravinách, jenom se s nima zasmát, prostě udělat si z toho srandu, jo, a nebrat to vůbec seriózně a je to prostě relax pro mě, ale beru to tak. A jako nepustím si je natolik k tělu a netrávím s nima natolik času, aby mě natolik ovlivňovali. Určitě nějakým způsobem mě to trošku ovlivňuje a kdyby je třeba vysadil, tak by jsem třeba víc pracoval nebo se víc soustředil na nějaké ty věci, co se týká mé budoucnosti, ale mně to takhle tak sedí, když se je držím od těla, ale nějakým způsobem občas se s nima třeba vydívám nebo třeba zahraju s nima nějaký hry nebo něco, jako na počítači, že a tak no, a pak mám tu skupinu z kamarádů, s kterými třeba chodím do fitka, řeším s nima primárně fitness a tohleto. A pak mám i jako část těch kamarádů, s kterými řeším primárně nějaké ty ambiciozní věci ohledně třeba podnikání a teda, jo. Pak je druhá věc, že třeba co se týče té tvorby toho videa a foto, tak jako úplně nemám kamarády, s kterými bych to tolik řešil a nejsem v nějakém tom kolektivu těch tvůrců, což do budoucna se chci dostat, ale primárně skrz tu práci, že to nebudou tak moc kamarádi, spíš jako kolegové a do budoucna i taková ta prostě rodina té firmy nějakým způsobem, nebo něco určitě, v tom stylu. Ono se to postupně musí nějakým způsobem vyvíjet, ten vztah, samozřejmě, že to vždycky začne jako nějakým... Ale vlastně
to tak mám rozděleno do těch skupinek, s tím, že občas nějaké ty témata, nějaké ty věci se prolnou do jakékoliv z těch skupin prostě a občas s nima řeším i to, ale mám to vytříbené s tím, že najdu, že OK, teďka se chci soustředit toto, chci si přečíst tady tu knížku, no tak, nebo přečíst tady tu knížku, jsem řekl blbej příklad, dobrý, chci pořešit tady ten plán, jak oslovím tyhle ty klienty, tak půjdu za tou skupinou kamarádů, s kterýma prostě si občas zahraju něco na kompu, anebo s nima jdu pokecat do kravinách, tak za nima půjdu to řešit a s nima to rozebrat. To prostě logicky ne, protože by jsem se s nima nikam nedostal v tomhletom a možná by mi třeba někdo z toho jako, říká se, že každý názor za to stojí a jakýkoliv člověk na tebe mluví a něco ti vysvětluje, tak z toho můžeš něco získat, když jsi dostatečně inteligentní. Takže neříkám, že by mi na to neřekli něco, co by mi pomohlo. To určitě jo, ale není to třeba skupina, s kterou bych to chtěl primárně rozebírat a věděl jsem, že třeba mě v tom budou pušovat, nebo mi v tom nějakým způsobem pomůžou, anebo budou směřovat s podobným směrem. To určitě. Jako ono vždycky se strhneš jako k nějakému jinému tématu, to rozhodně. A každý názor teda jakoby má nějakou váhu, ale samozřejmě, že primárně tím budeš směřovat do té skupiny lidí, kterýma to chceš řešit. Hodně lidí má třeba problém fakt, jak jsi zmiňoval, že když jdeš do nějaké skupiny lidí a chceš vyloženě vypnout, tak já jsem s tím měl dost jakoby problém určitou dobu, když jsem třeba se chtěl jít i nějak bavit mezi lidi, mezi společnost, jakoukoliv, jako mohli by to být vlastně ty blízcí, ale i jakože random lidi, když jsme někam šli, tak jsem často přepínal právě do toho jiného módu, kdy jsem si říkal, tyjo, proč tedy jsem, když bych mohl jakoby se nějak zase posouvat, jo, že už tam jakoby jsem byl na hraně toho, že jsem nedokázal oddělit nějak ten osobní život a tu zábavu od toho, že se chci někam posouvat a častokrát lidi mají potom pocit, že ten život vůbec ani nežijí. Že ten život je jakoby nějaký checklist, kde si prostě odškrtáváš nějaký věci a to potom ten život ti dokáže často jakoby proplout mezi těma prstama. Protože ono je důležitý samozřejmě se nějakým způsobem posouvat, růst a směřovat jakoby ty svoje cíle jako k tomu, abys byl furt lepší a abys dosáhnul toho, čeho chceš, ale každý to má samozřejmě jinak nastavený, ale já jsem zastánce prostě rovnováhy. A fakt, že ten člověk by měl, je to fakt umění i dost je to, já jsem se to dlouho učil, že prostě vypnout a fakt jako jenom se bavit a fakt, aby se ti nestalo, že uprostřed nějaké jako ať už jdeš, já nevím, si někam sednout, jakože s kamarádama jako pokecat nebo takhle, nebo i se zabavit, já nevím, nějakou zábavu nebo takhle, záleží, každý to má jako jinak nastavený, někdo vůbec třeba nepotřebuje chodit mezi takhle lidi, pokud je introvertní, někdo chodí každý týden na nějakou zábavu, bere to jako, že se jako nějakým způsobem vypne, což jako samozřejmě není asi úplně ideální řešení, pokud jakoby každý víkend chodíš pít nebo takhle, ale pokud jednou za čas jdeš takhle někam mezi lidi a i si dáš nějakou sklenku nebo takhle, já nevím, jako vína, nebo si dáš třeba pivo sem tam, jako tak ve finále to nemusí být tak hrozný a naopak, i když jakoby alkohol určitě nepodporuji, taky už nepiju nějakou dobu, ale může to být pro tu hlavu daleko větší přínos, když dokážeš si právě dát ten klid a dát ten relax tomu tělu a nějakým způsobem jakoby vypnout. A může to být i třeba to, že si přečteš tu knížku nebo cokoliv, ale je důležitý fakt umět mít tu rovnováhu v tom a umět oddělit to, že se někam třeba posouváš a potom, že se nějakým způsobem zastavíš a můžeš se zpětně ohlídnout na ty svoje věci a jakoby hodně lidí má pocit, že když na chvilku upustijou, že jim něco uteče, jo, že mají to FOMO, prostě fear of missing out, což v dnešní době
zažívalo strašně moc lidí, a i co se týče třeba krypta nebo takhle, jo, že jim něco uteče, jo, něco šlo strašným způsobem nahoru a teďka si řekneš, ty vole, jakože je úplně z jakoukoliv věcí, že co když teďka, když to prostě nebudu dělat na 100% a nedám tomu úplně všechno, co když mi to uteče, je. Takhle si to můžeš dělat jakoby de facto do nekonečna s jakoukoliv věcí a potom si řekneš, jakoby ano, můžeš být asi jakože šťastný s tím, že se potom jako dostaneš na to místo, takhle, ale ve finále, pokud ten celkový čas, co tomu dáš, tak jestli tam nebude nějaký ten pohled na to, jakože tím směrem, že a jsem měl jakoby zábavu u toho a nebylo to jenom, že jsem si fakt odškrtával nějaký ty věci, že jsem se chtěl posouvat dál, tak co je jakoby ten život, nebo dívej, jak bys to jakože třeba ty odděloval? Já si myslím, že je to primárně podle toho, když máš nastavenou dostatečně dobře hlavu a fakt to není, že si jenom vymlouváš z něčeho a že jenom říkáš, že ten balans, ale je to protože prostě chodíš každý den jako, teda každý den, každý týden jako se ožrat do němoty a prostě proflákáš polovinu týdne a říkáš jenom to je balans, prostě tak to ne, to je výmluva, ale když to fakt myslíš seriózně a třeba si jednou za čas někam zajdeš, nebo fakt jednou týdně jdeš na celý večer s kámošema třeba jenom si někam sednout, prostě pokecat, nebo hraješ na kompu, cokoliv, určitě, no. Tak podle mě pak se to rozděluje na to, že čistě jako záleží, jak rychle a jak moc velký chceš věci achievenout. Jakože jak moc velké máš ty góly a jak moc rychle jich chceš dosáhnout. Když se zavřeš, prostě budeš furt sám a budeš jenom odškrtávat ty goals a budeš jenom jako bez zábavy za nějakými těmi cíly, tak si na jednu stranu si myslím, že když vyřadíš kompletně umělý dopamin a tyhle ty věci, tak nějakým způsobem tě začnou i basic věci jako to čtení knížky strašně bavit a myslím si, že to je pravda z mojí zkušenosti, když jsem to nějakou dobu zkoušel, tak to fungovalo a když jsem aj vysadil ty lidi a tak. Ale mě dostaneš, že potom větší dopaminy třeba i z té samotné práce a potom ti to jakoby snowball efekt, začne to prostě jet rychleji. To jsem přesně teď myslel, to jsi vypíchl, ale chci říct, že čím víc času budeš trávit tím relaxem a užívání si, tak tím méně času budeš dávat té práci a tím za delší dobu nebo v menším výsledku dosáhneš té práce. Takže když prostě budeš jednou týdně si rozvedneš, jednou týdně mám celý den prostě zábavu a klid, bude to dobrý pro tvoje mentální zdraví a třeba tobě nebo někomu prostě to takhle bude sedět. Někomu bude sedět měsíc se s nikým nevidět a prostě být zavřený doma a třeba se věnovat, co já vím, tomu kryptu nebo něčemu a prostě jet a někomu to prostě bude dělat dobře na tu hlavu a bude to sedět a jednou za měsíc se s někým uvidí nebo třeba půl roku vůbec a achievne prostě za půl roku neskutečné věci. Jsou takový lidi, samozřejmě můžeme vidět na sociálních sítích teďka. A takže podle mě je to čistě o tomhletom. Na druhou stranu zase nemůžeš říkat, že nepotřebuješ ty goals achievenout teďka za 5 let, ale zvládneš že za 10, když chodíš prostě xkrát týdně kalit a nebo zrovna neříkám, že čistě ten alkohol je takový indikátor, ale prostě neděláš nic produktivního, nevěnuješ se žádným těm gólům, tak jako to prostě je čistě výmluva a seš jenom línej. No, ještě bych chtěl jako jednu věc tady zmínit s tím alkoholem, tak já osobně jako nepiju a myslím si, že pokud máš kamarády, kteří jsou schopni se s tebou bavit jenom v přítomnosti alkoholu, anebo kamkoliv jdete a teda, tak se to snaží zkombinovat s alkoholem, tak máš špatný kamarády a měl by si jich zbavit. Víceméně, dá se říct, cituju od Christophera Williamsona, z podcastera, prostě tohle to řekl on víceméně a on to taky citoval od někoho, ale já s tím plně souhlasím s tímhletím. Na druhou stranu nejsem úplně odpůrcem alkoholu, neříkám, že je to nutně špatná věc. Spoustu úspěšných lidí pravidelně chodí nějakým způsobem pít. A jsou alkoholici. Samozřejmě alkoholici ne, ale tak můžou prostě, být jako teoreticky za to... Jsou hodně úspěšných lidí, co jsou závislí na určitých látkách. Jo, dobře, ale... Třeba může to být jako alkohol. Ale
Myslím to spíš tak, že jsou lidi, třeba mám celkem oblíbeného tvůrce, jako kterého sleduju, je Iman Gandhi, toho spousta lidí určitě zná, a ten normálně chodí jako pít a různý party dělá to bla bla bla. Celkem ne na pravidelné nutně bázi, na jednou týdně, ale má to třeba tak, že na půl roku prostě si dává takzvaný jeho monk mode, nebo monk mode není čistě jeho, ale distancuje se od lidí, od určitých prostě návykových látek a i toho alkoholu a celkově tak a věnuje se čistě té práci a jede takhle a pak si dá třeba čtvrt roku nebo půl roku, kde pravidelně kalí, chodí na oslavy narozenin kamarádů atd. A víc si užívá, což je další ze způsobů, jak jsem tady rozebíral to, za jak dlouhou dobu chceš jakoby achievenout ty góly, takže si to můžeš rozvrhnout, tak on to má takovým způsobem rozvrhnuté. Druhá věc je, že on už toho hodně achievenul a už jakoby spíš jede v tom, co už začal a on sám třeba zmiňoval, že 6 let fakt jako nikam nechodil, nepil, nic nedělal a prostě se soustředil čistě na tu práci. Taky proto dosáhl těch věcí tak jako v mladém věku, že? No a myslíš si, že to je, jako každý si to určitě nastaví podle sebe, je to subjektivní samozřejmě, ale i přesto, že třeba tobě to vyhovuje, tak to neznamená, že to musí být úplně jakoby 100% nejlepší pro tebe. Protože já zase, jako samozřejmě, když budeš furt jenom dělat, tak by si myslel, že dosáhneš třeba těch gólů, nebo těch goals prostě a těch cílů, co chceš, daleko rychleji. Akorát to, že si třeba dáš nějaký ten krok zpátky, tak tě může posunout zase o 2 kroky jakoby napřed. Což si myslím, že ty to z toho pohledu, že tobě to vyhovuje, nedokážeš absolutně jakoby říct na 100%, že je to pro tebe ta nejlepší možnost, protože jakoby to, že ti to vyhovuje, je tvůj komfort. A to je, jak si to jakoby nastavíš tak, aby ti to bylo jakoby příjemný. Ale vyloženě dát si právě třeba tu pauzu, anebo nějaký ten oddych, tak si myslím, že taky potřebuješ k tomu mít nějakým způsobem jakoby disciplínu a musíš k tomu jakoby přistupovat taky s respektem a už když se jenom vezmeš, když cvičíš, tak ten sport, jakože posilování celkově, tak je to hodně odlišný od těch ostatních sportů. Samozřejmě všude potřebuješ mít nějakou regeneraci a všude potřebuješ mít nějaký oddych a potřebuješ dát tělu rest, to je jasný. Akorát u toho posilování si myslím, že tam je to ještě víc zdůrazněný, že tam bys měl dokázat fakt jakoby si umět dát oddych, protože hodně lidí cvičí, já nevím, fakt jako, že chodí každý den do posilky a úplně se rozbíjejí a je to pro ně jakože komfortní, protože jo, si řeknou, já budu každý den chodit do posilky a takhle budu úplně jakoby největší, což víš, že jakoby takhle to nefunguje. Pokud se budeš každý den rozbíjet a nebudeš na nějakých podpůrných látkách, tak prostě to neuregeneruješ a nebudeš se postouvat tak, jak kdyby si dal právě třeba ten rest. Jo? A i když to je pro tebe jakoby komfortní volba, to, co jsi jako vybral, že chci cvičit každý den, protože mi to takhle vyhovuje, já to tak mám rád, dělá mi to jakoby šťastným a takhle jakoby funguju, tak víš, že ty by ses posunul daleko rychleji, kdyby si sem tam dal nějaký ten odpočinek, dal by si tam víc času pro tu regeneraci a pro ten restart vůbec celkově toho těla, tak stejným způsobem si myslím, že funguje i ta hlava a to, že dokáže pracovat potom na víc otáček a jakoby v uvozovkách, jakože na víc otáček, ale dokáže pracovat lépe a dosahovat těch cílů daleko rychleji, když tam jsou právě nějaký ty pravidelné přestávky. Protože už nějak tak od pradávna asi nejsme jenom od toho, že furt jenom děláme. Samozřejmě, že v dnešní době jsou lidi strašně líní a jako 90% nebo 80% lidí jako dělá fakt jako málo, jo, celkově. Ale dřív taky byla primárně jako, že sehnat si potravu potřeboval jsi a potom, když už jakoby z nějakého toho cíle dosáhl, tak tam jakoby oni strašným způsobem nebo dlouhou dobu odpočívali a měli jakoby prostor pro to, aby tomu tělu dali to, co jakoby potřebuje.
A je to jakože na zamyšlení dost a nevím, kde přesně jakoby může ležet ta pravda, ale z mýho názoru je to tak, že to, jak si to i nastavíš, tak je to tvůj prostě komfort a nemusí to být prostě ta absolutní pravda, nemusí to být to, co ti třeba nejvíc vyhovuje. I když pro tebe subjektivně jakoby je to pro tebe příjemný, tak to nemusí být úplně ta nejlepší varianta. Ale podle mě tohleto strašně, neříkám, že určitě to je tak, že ani já jsem v tom nenašel ten balans, který by mi vyhovoval a která byla pro mě ta nejlepší varianta. Určitě v průběhu života i v tomhletom se hledáš, zjišťuješ prostě chybama a tedy různýma způsoby přicházíš na nová řešení a nové způsoby, jak to dělat, i tady, jak vybalancovat ten pracovní, řekněme, a kariérní život s nějakou zábavou a s užíváním si. Na druhou stranu já si myslím, nebo takhle ne na druhou stranu, ale myslím si, že to záleží hodně na osobnosti. Primárně třeba já jsem hodně introvert, hodně nemám prostě rád společnost, nemusím jako moc být na nějakých akcích a to a zvládnu třeba být s 5-6 kamarády, s nějakým takovým menším kolektivem a to je úplně v pohodě pro mě, to jsou lidi, kterýma se znám, prostě s kterýma se cítím komfortně a bavím se s nimi nějakým způsobem, ale třeba jít na nějakou zábavu nebo tak je pro mě hodně nekomfortní věc a neříkám, že bych neměl jít do nekomfortních věcí, to samozřejmě ten komfort, jako neměl bys být jenom v tom komfortu, ale zrovna tohle je věc, která si myslím, že pro mě není benefitující, takže ani jako se jí nevěnuju a fakt ten můj odpočinek takhle tak, co se týká s těmi kamarády například, tak nepijem, sednem si, pokecáme, nebo zahrajeme, jak jsem říkal, nebo prostě jenom si zapálíme doutník, prostě pokecáme u toho a tohle je pro mě ten relax s těmi kamarády. A pro někoho jinačí, a i ten relax může být kompletně jinačí věc, a i to, jak pravidelně prostě ho má, tak může být úplně jinačí věc a někdo je fakt extrémní extrovert a dobí mu energii to, že je s lidmi, takže společnost větší množství lidí prostě mu dodá energii a cítí se dobře, tak to někdo má. Ze mě to tu energii vycusne totálně, i když jsem s těmi kamarády, tak nějakým způsobem mi to vyčistí hlavu skrz to, že se nesoustředím na nějaké ty ambice a teda, ale na druhou stranu mi to celkem vyčerpá tu energii, že potřebuji pak být sám. No, a tím se můžu dostat k tomu, že si myslím, že nějakým způsobem to jde vybalancovat tak, ne, že by se čistě soustředil na tu kariéru, ale neměl ten rest a nějaký ten odpočinek, to ne, ale že ten rest a odpočinek zároveň je pro tebe benefitující. Třeba si myslím, že ti úspěšní lidi, co nepijí, fakt jako se soustředí čistě na tu práci a teda, a tak častokrát dělají věci, jako je meditace, nějaké otužování prostě, hodně čtou a tyhle ty věci ve výsledku jsou taky odpočinek. Jo, tak samozřejmě o tom jsme se bavili, že jako každý má jiný právě ty oblasti v tom, jak vypne třeba tu hlavu a může to být to čtení. Já jsem se bavil právě celkově o tom klidu a o tom jakoby relaxu, co tomu dáš. Že vlastně jaký máš názor právě na to, to nemusí být vůbec o tom pití nebo takhle, že si jakoby vypneš hlavu, ale spíš, že nemusíš vystupovat z té komfortní zóny tím, jak jsi říkal, že třeba musíš jít mezi ty lidi, ale že třeba půjdeš za těma kamarádama a někdo to má právě tak, že by třeba ani vůbec za těma kamarádama nešel a že by vyloženě řešil jenom právě tu práci a furt by se jenom takhle nějakým způsobem posouval, tak jestli fakt to není víc a i právě na tu škodu, i když je to pro ně jakoby komfortní. Já si myslím, že tohleto se zase jako podepíše v něčem jinačím, že všechno má své plusy a minusy a bez jako těch plusů by nebyly ty minusy a bez těch minusů by nebyly ty minusy, teda ty plusy. Kdybys prostě jednou za čas nebyl hodně smutný, nebyl v depkách, co já vím, nebrečel, tak bys a neměl ty špatné nálady, tak by si pořádně neužíval tu radost naopak. Takže myslím si, že tohle jde vztáhnout na úplně kompletně všechno a i na tohleto. Takže já si myslím, že třeba když právě někdo se soustředí jenom na tu práci a jede a nemá tam žádný ten odpočinek ani ve stylu třeba té meditace, nějaké procházky, co já vím, otužování nebo nějakého sportu nebo něco takového a čistě jede tímhletím způsobem, což pro někoho ten odpočinek může být čistě 2 hodiny fitka denně a může mu to víceméně stačit. Neříkám, že
ve 100% případů, ale v nějakých případech určitě. No ale abych se dostal k té myšlence, když tam nemá kompletně ten odpočinek, tak si myslím, že spíš než, že by to bylo na škodu, tak někdy to může být na škodu, ale spíš to bude na škodu třeba na jeho psychice a i fyzickém, i psychickém zdraví v budoucnu. On sice třeba za těch 6 let, 7 let, co já vím, dosáhne nějaké obrovské firmy s obrovskými obraty, prostě bude si jezdit, co já vím, v supersportech a bude se mít takhle skvěle, ale bude mít nedostatky v sociálním životu, v komunikaci s lidmi třeba a v různých jiných věcech a třeba i ve svém zdraví, protože seděl prostě celých 6 let za počítačem a věnoval se, co já vím, třeba tomu tradingu nebo něčemu takovému, tak naopak jako nebude třeba v dobré fyzické kondici, nebude mít fakt tu psychiku dobře. Teď skrz to krypto primárně je spousta mladých kluků, kteří třeba v 19 fakt mají ty super sporty, mají obrovský peníze, rychle zbohatli, ale oni si myslí, jak jsou strašně maskulin muži skrz to, že mají ty peníze, nebo jak jsou úspěšní v životě, ale neumí nic. Jako prakticky, jako v životě. Jo, prostě nemají vybudované sebevědomí, pořád nemají ho jenom čistě z těch peněz, což na jednu stranu hraje velkou roli ta úspěšnost, nejenom jako peníze, ale celkově ta úspěšnost, co se týká tohle. Na druhou stranu by ho měl mít i právě z komunikace s lidmi, z nějakých vztahů třeba s ženami a z různých aspektů, zdrojů, co ano. potřebuješ mít, abys jako splňoval nějakou tu celkovou jakoby. No a myslím si, že právě u těch kluků je to velký problém a nejde to takhle a u nich jde právě vidět to, že se zavřeli jenom na těch 6 let a věnovali se fakt jenom té jedné věci a sice jí vymastrovali tu jednu věc a jsou v ní skvělí, samozřejmě hrálo do toho štěstí a spousta dalších věcí, obzvlášť v tom kryptu nebo ve všem samozřejmě hraje štěstí a spousta dalších věcí, jako spousta dalších aspektů, ale nevěnovali se teda ničemu jinému a tím pádem mají problém v těch ostatních věcech nebo nedostatky. Takže myslím, tímhletím způsobem se podepíše to, když není ten balanc. V tom si myslím, že ten balanc je. Že když ho máš, tak se postupně posouváš ve všem. Sice pomalej, než by ses posouval, kdyby se soustředil čistě na tu jednu věc, ale pak dojdeš do nějaké té finální destinace za třeba těch 10 let, nebo takhle podle mě finální destinace samozřejmě není, ale do nějakého bodu dojdeš a v tom bodě máš všechny ty aspekty, které bys chtěl, nebo skoro všechny, samozřejmě každý má nedostatky, tak máš na nějaké úrovni. A když bys šel třeba jenom s tím vyděláváním peněz, jenom čistě se na to soustředil, došel tam o pár let dřív do toho bodu, tak by ti chyběly ty ostatní věci a ty bys zase doháněl a myslím si, že ve výsledku, kdybys to takhle tak měl, tak skončíš špatně a nebudeš nikdy bude ti to trvat díl. Bude ti to trvat díl a nebudeš nikdy tak vyrovnaný, jak když se budeš soustředit nebo snažit se soustředit na všechny ty aspekty nebo na co nejvíc jich zároveň a udělat v tom ten balans právě. Takže tím pádem se mnou souhlasíš. Souhlasím. Hodně jsem to okecal, ale souhlasím. Ale ve finále takhle to vyjde de facto pro toho člověka asi líp, když bude mít právě ten relax a bude tam zahrnovat ty různé aspekty do toho života, protože ve finále ti to cokoliv, co jakoby zanedbáváš, tě jenom dožene. A jakože v jakýmkoliv období toho života, tak potom ti to prostě dožene. A u toho zdraví je to asi nejhorší, když je to dožene, protože to potom se dává těžko dokupy. Na druhou stranu já si myslím, že je hodně velký misunderstanding v tom, co je ten balans a co ne, že hodně na těch sociálních sítích vidím ty videa ve stylu, že prostě přes týden cvičí a o víkendu kalí a že to je ten balans, ale já jsem zpočátku si myslel, že máš tuhletu myšlenku. Pak jsem pochopil, že ne, že to tak nemyslíš, že to myslíš obecně na to. Myslím to celkově jakoby o tom relaxu a o tom vypnutí. Nemusí to být právě balans v tom, že musíš dělat dobrý a i jakoby špatný věci pro tvoje tělo. Můžeš dělat jakoby furt benefitující věci pro tvoje tělo, protože ten relax může být právě to, že si zajdeš do sauny nebo takhle. Jo. No a já si právě myslím, že to ten balans právě není, že děláš i špatné věci, i dobré věci. Tam je to čistě o tom, že nebo takhle. Já si myslím, že ať si říká, kdo si říká, co si říká, tak to, že se jdeš opít prostě do němoty jednou týdně, tak pro tebe není ve výsledku relax. A mohl bys najít mnohem lepší cestu v tom, jak se vyrelaxovat. Je to prostě něco, na co jsi zvyklý, v čem, jak jsi říkal ty, jsi komfortní a myslíš si, že je to ta dobrá možnost, ale myslím si, že není.
Tak lidi si pojí potom ten relax s tím vlastně, s tou závislostí. Ono jakoby ve finále člověk, který nikdy nepil, tak by si v životě nemohl říct, že půjdu si vypít lavu a to bude můj tvůj relax. Protože nebudeš mít ten dobrý pocit spojený právě s touhle myšlenkou. Lidi, co si asociují právě tu věc, jakože s tou závislostí, jakoby, jak se ti vyplaví ten dopamin u toho, tak samozřejmě potom tomu se přiklání daleko víc a tohle potom tvrdí. Ale samozřejmě to tak jako ve skutečnosti není a jejich hlava je de facto takhle jakoby obalamutí. No. Jo. Souhlasím prostě s tímhletím souhlasím komplet, dá se říct. No. Mám tu další bod, který bych chtěl probrat. Jak si na tom ty, nebo jaký máš názor na to, že když tě kamarád chce pušovat, nebo ty si procházíš nějakým, já ti nahodím nějaký scénář, jo? Mm-hmm. Procházíš si nějakým těžkým obdobím, ať už to je cokoliv, rodinný vztahy, cokoliv. Procházíš si těžším obdobím a nebo ke kterému kamarádovi by ses radši přiklonil, buď ten, který tě bude, jakoby, který ti řekne tu pravdu do těch očí. Bude real, možná tě až srazí, možná ti řekne věci, které se ti nelíbí, anebo člověk, který tě třeba nějakým způsobem utěší, dá ti to jakoby dobrý pocit a může tě to třeba dostat z té špatné nálady v ten moment. Protože ono je to jakoby, chápeš mi, že tam jsou určitě, nemůžeš říct, že jedna věc je správná a druhá špatná. Protože v rámci možností někdy je dobrý, když tě někdo třeba nějakým způsobem trošku utěší, aby ses měl dobře, pokud je to třeba nějaká krajní situace, kdy ty jakoby nezvládáš třeba nějakým způsobem už fungovat, ale zase nesmí to přijít přes tu hranici, kdy ten člověk jakoby lže a jenom tě nějakým způsobem utěšuje, aby ses měl ty dobře jakoby dlouhodobě, i když to je ten krátkodobý pocit toho, že se cítíš dobře. Ale ve finále z toho fakt jakoby dlouhodobého horizontu tě to neposune a spíš ti to uškodí. Dívej, v tomhletom si myslím, že hodně podstatná věc je, jestli jsi muž nebo žena. Samozřejmě, jsou výjimky na obou stranách, neříkám, ale myslím si, že u ženy jde spíš než o to logické řešení, což já si myslím, že tohle je obrovský problém vždycky ve vztazích. Že my jako chlapi máme víc to, že jsme ti problém solvři. Prostě řešíme ten problém na logické bázi. Ano. A ta žena potřebuje to emocionální. Ano, potřebuje prostě obejmout, ona nepotřebuje, aby jsme vyřešili ten problém. A to si myslím, že se vztahuje logicky do tohohle. Takže já preferuju, když mi kamarád řekne, dobrý, jsi debil, tohle jsi pokazil a je to tvoje vina. Protože já jsem zastánce toho, že ne, že všechno, co se ti v životě stane, že si za to můžeš, ale můžeš si za to, jak naložíš s věcmi, které dostaneš. Takže prostě, když se ti stane nějaká hodně špatná věc, tak je čistě na tobě, co s tím uděláš. Ano, je nefér, že se ti to stalo a prostě je to na nic, ale co, už se to stalo a ty s tím nic neuděláš. A naopak pak jsou věci, s kterými můžeš něco udělat a tím pádem za to, co s nimi uděláš, si můžeš kompletně sám. A nesnáším s prominutím myšlenku, že je to nějak dané a nějakým způsobem prostě je stanovený tvůj život, takže se nech vést, to úplně nemám tohleto myšlenku rád, jde to čistě proti tomu. Takže toho jsem zastánce a tím pádem já preferuju to, že by mě kamarád srazil a řekl mi, jsi debil, prostě tohle a tohle udělal špatně a je to tvoje vina, nemůžou za to oni. A ne, pokud se nezvedneš a neopravíš to, tak to nebude dobrý. Nebyl bych rád za kamaráda, který mi řekne, ježiš, to není tvoje a utěší mě, jak jsi to jakoby řekl. Protože já si myslím, ty jsi to hodně pěkně rozebral, že jsi vysvětlil tu pointu, že vlastně když tě utěší, tak to vždycky není dobrý, že ty jsi to víceméně už řekl. A podle mě spíš ta otázka je prostě, okay, chceš raději kamaráda, který tě podrží, utěší tě, anebo který ti řekne, jsi debil, oprav to, vzpamatuj se. Ono tam hodně záleží asi na té situaci, jo, v jaké se nacházíš, protože můžou to být nějaké maličkosti, samozřejmě to, jak subjektivně vnímáš prostě tvoji realitu a tvoje pocity, tak
tam jsou jako fakt velký rozdíly, že pro někoho to může být maličkost, pro tebe to může mít jakoby velkou váhu, může to mít. Jsou lidi samozřejmě, kteří se potýkají s nějakýma psychickými problémama, pro které je to jako daleko náročnější třeba řešit ty problémy, a tak v tom si myslím, že může i jakoby krátkodobě pomoct třeba nějaká ta útěcha, a i když se to třeba jedná o toho chlapa, protože když se člověk nachází v té situaci, kde jakoby fakt, jak jsem říkal, že nemůže úplně fungovat, jako že vůbec, a že to, kdyby se ještě třeba srazil a řekl mu, jakoby seš, já nevím, sračka, prostě musí se zvednout a udělat to takhle, tak jsou určitě situace, kdy by tohle ti jakoby nepomohlo, a spíš si myslím, že toho člověka by to srazilo ještě níž a nedokázal by se z toho schopit. Tam záleží asi, v jakým je mentálním rozpoložení, ale správně si myslím, že by to mělo fungovat tak, že pokud jsi nějakým způsobem jakoby stabilní v tvojí hlavě a i stane se jako fakt nějaká špatná věc, tak ten pravý kamarád by se měl zachovat tím způsobem, že ti řekne i tu špatnou věc o tobě, o komkoliv, a nastíní ti to tak, jak to je, a prostě tě bude hnát dopředu. To rozhodně. Ale jsou určitě situace, kdy ten člověk by si třeba nějakou tu možná útěchu i zasloužil. To je čistě jakože asi můj názor, a taky si myslím, že ono to hodně má příbuzno třeba, pokud člověk má nějaké fakt jako velké psychické problémy, chodí k psychologovi a nastane to, nebo dostane se to do té fáze, kdy ten člověk třeba je na tom tak špatně, že ani k tomu psychologovi nemůže chodit, tak potom nastupuje jakože na řadu třeba ten psychiatr, ten člověk má nějakým způsobem nějaký prášky, což může působit jako právě taková ta berlička k tomu, aby ten člověk vůbec mohl fungovat v tom a mohl si pomoct a vstát a fungovat a jít třeba na tu terapii a pomoci tímto způsobem. Jo, protože ten člověk, kdyby s ním to chtěl řešit v tu chvíli, kdy ani on nemůže normálně fungovat, tak ho jakoby nikam nedokopeš, možná ho ještě jakoby posuneš prostě dolů. Proto tam třeba až v tuhle jakoby krajní chvíli může být právě dobré, že mu něčím pomůžeš, aby vůbec mohl řešit ten problém. Mhm. Hele, já jsem si v tomhle jenom koukni, jak jsme na tom s časem. 23 minut. Dobrý, tak to ještě stihnu říct, pak bych to přerušil, tady to budu stříhat pryč, pak bych to přerušil jenom a zapal bych to ještě znovu, ať tam máme ten prostor. U čeho jsme byli? Jo, u toho. Já jsem si na tohleto osobně našel svůj způsob, jakým to řeším, jakým řeším problémy s kamarády, nebo zatím mám tu zkušenost s těmi blízkými kamarády, které si fakt připouštím k tělu, tak ten problém řeším podobně, jako ho řeší třeba oni se mnou, a to, že je tam i to pochopení, protože třeba prostě s kamarádem se rozejde holka a to jsem si nějakým způsobem prošel, nějaký ty faktory toho a teda, tak nebudu do něho čistě hučet prostě, jo, dobrý, vykašli se na to, vzpamatuj se a tady jdem prostě, seš idiot, že brečíš prostě, nebo že seš smutnej. Ne, já to chápu, já řeknu, OK, já to respektuju, že seš smutnej, kdybys cokoliv potřeboval, tak mi dej prostě vědět, ale už se nic nezmění a musíš přes to přejít, i když je to těžký, já to kompletně chápu prostě, tak přes to musíš prostě přejít. A tímhletím způsobem se s nimi snažím jako komunikovat s těmi blízkými kamarádama, které právě chci nějakým způsobem pušnout, poradit jim a pomoct, a vím, že to je to nejlepší, co pro ně udělám. U lidí, s kterými to neberu třeba tolik vážně, nebo nejsou tak blízcí kamarádi, tak samozřejmě nemám zapotřebí to s nimi takhle řešit přímě. A na druhou stranu pak zas u některých věcí jsem na ně víc jako dobrý seš idiot, prostě tohle nedělej. Nebo u některých věcí jsem OK, kdyby třeba prostě kamarádovi někdo z blízkých lidí, z blízké rodiny zemřel, tak samozřejmě mu neřeknu, seš idiot, vzpamatuj se. Jako logicky. To s tebou kompletně souhlasím. Situace. Nebo určitě. Kdyby někdo byl na práškách, nebo fakt byl jako na tom psychicky špatně, tak ho nepošlu do háje. A myslím si, že tohle
a neřeknu mu si idiot, že brečíš nebo toto. Myslím si, že já nejsem moc zastánce psychologu a obzvlášť ne antidepresiv. Moc to neuznávám, myslím si, že jsou lepší varianty, ale to úplně nebylo v plánu tady probírat, takže to rozebírat nebudu, když tak to můžeme probrat v jiném dílu. Ale zase tímhletím, že nejsem zastánce antidepresiv, tak nechci blameovat nebo urážet někoho, kdo na antidepresivech je a je na tom fakt psychicky špatně. Samozřejmě já nevím, čím jste si prošli, ano, to nevím, ale prostě mám na to určitý svůj názor. Dobrý, tady to bych střihl tím. No a myslím si, že jako v nějakých teda věcech je potřeba toho člověka utěšit, v nějakých ho pořádně kopnout do obličeje a v nějakých něco mezi a prostě najít tu správnou cestu. Obzvlášť je nejlepší prostě, když jsi něčím podobným prošel jako muž a tvůj kamarád si tím prochází, prostě blízký, tak jako bys měl mít to pochopení a tedy. No. A ještě pak jako je podle mě, jak už jsem zmiňoval, podstatná věc, jestli jsi muž nebo žena a prostě ty holky to berou jinak a ty ženy. A když se tebou přijdou s tím problémem, tak osobně z mojí zkušenosti nejlepší, co můžeš udělat, je prostě obejmout jí, říct, OK, já jsem tady s tebou prostě. Nabídnout jí nějakou tu emoční podporu, ano, než vlastně to řešení toho samotného problému. Samozřejmě to řešení toho problému je taky důležitý, ale jakoby prvotně asi žena z větší části jakoby ocení právě tu emoční podporu. Spíš než s ní prostě probírat, což tu chybu jsem dělal já, podle mě ji dělá každý borec jako výsledku, že hned začne řešit ten problém a snaží se ho vyřešit a ptá se jí, co je to, co tohle, ale to nikdy prostě nepomůže. Lidi to řeší prostě, jak řeší svoje problémy a v tom nastává problém v té komunikaci, protože každý to má nastavený jinak a obzvláště mezi mužem a ženou je to v hodně případech prostě rozlišné. A už celkově, jak třeba i dáváš najevo lásku, prostě jaký máš love language, tak ty musíš prostě mluvit ten jazyk lásky vlastně toho tvýho partnera a ne ten tvůj, protože každý to má trošku jinak. Někdo radši dává nějaké věci, někdo má rád pozornost a takhle, ale ty se musíš právě jakoby zaměřit na toho druhého člověka a nemusíš to brát podle sebe. Teď jsme tady skočili do minulé epizody trošku. Jo, kompletně s tímhletím souhlasím. Mám tady ještě poslední myšlenku, kterou bych chtěl přečíst. Je to vlastně od Alexa Hormozio z podcastu, co dělal vlastně Chris Williamson. A to je to, že kritika od lidí kolem sebe, co máš, je často indikátor toho, že děláš správnou věc. A ty si vlastně připomínka pro to, že oni nedělají to, co bys mohli dělat a že ty to děláš. A k tomu vlastně se hodně i váže další myšlenka, která mě jako teďka nějak tak napadla, a to je vlastně, že kdokoliv, kdo je nad jakoby tvojí úrovní, co děláš, kdokoliv, kdo dělá jakoukoliv věc, a ať je to sport nebo nějaký ten biznis, a kdo je nad tebou, tak nikdy nebude tvým hejterem. Nikdy od něj prostě neschytáš nějakou negativní zpětnou vazbu. Určitě jsou asi nějaké výjimky, ale právě jsou to ty lidi, kteří vidí tebe, vidí jako nějaký ten potenciál, a i když ho mají v sobě oni sami, tak tím, že oni nemají třeba tu disciplínu tomu to udělat a dostat se tam, kam si dostal ty, tak potom se dostávají k té kritice a k tomu, že tě tahají dolů. Mhm. Podle mě to je určitě pravda a tu myšlenku mám moc rád. A takhle. Je podle mě podstatný říct, že to funguje zase na podvědomé bázi, že celkově v těch podcastech a i zahraničních, když se probírají tyhle myšlenky, co se týká toho úspěchu a kritiky, bla a i vztahu, tak se hodně nezmiňuje to, že ty věci fungují třeba na té podvědomé bázi, proto se hodně často lidi urazí a oni se i urazí na té podvědomé bázi. To není tak. Oni se s tím neumou asociovat. To není tak, že
by si ten člověk řekl, já bych to zvládl taky, ale prostě jsem línej na to, abych to zvládl, tak ho budu kritizovat. Ne, tohleto, celá ta část toho myšlení funguje na té podvědomé bázi a oni to překrývají něčím, protože se nedokážou přiznat, že by to dokázali taky a že to není třeba tak, jak oni si myslí, tak oni tím, že si to nedokážou přiznat, i když to někdo v hloubi duše mají, tak na té podvědomé bázi vznikne tahle krycí myšlenka nebo to krycí chování té kritiky vůči tobě. Vůči tomu, kdo se o to snaží, nebo kdo to je čivnul a tedy. Takže tak, to si myslím, že funguje na té podvědomé bázi a určitě je to pravda. Prostě kdokoliv, kdo je úspěšný a určitě tady někdo z těch lidí, co tady na tom podcastu jsou, tak slyšeli ty myšlenky a reels a TikToky, co já vím, jakože nikdo, kdo prostě, ve stylu toho, že nikdo, kdo je prostě milionář, tak tě nebude kritizovat za to, že se snažíš rozjet biznis a to chceš vydělat prostě, milion, že? Jo. Prostě to jsou takový soundy, který jsem už slyšel já xkrát a určitě každý tady slyšel v těch reelsech a v těch TikTocích a tak a různě, co já vím, v příspěvcích na Instagramu. No a... Ale je to pravda, když je to takový klišé, tak prostě většinou ty věci, co lidi opakují a to, co ti úspěšní jako furt říkají dokola, tak to asi říkají s nějakým jako, víš co, já si myslím, že vždycky by se asi objevil nějaký jeden člověk, který by řekl nějaký secret. Víš co, takový to, že 3 úplně tajné věci prostě, abys mohl vydělat jako miliony, miliardy, tak to máš na YouTube spousty, ale jakoby ve finále to tak není, jakože stick to the basics, prostě dělej to, co umíš, dělej to dostatečně dlouho a prostě snaž se co nejvíc posouvat dál a furt se zlepšovat. Jo. Já si myslím, že je docela i problém to, že častokrát si z toho lidi dělají srandu z těch myšlenek, které jsou tak, jako dá se říct, klišé. A oni klišé jsou, ale to, že jsou ty myšlenky klišé a že jsou tam tolikrát různě zmíněný, tak ukazuje to, jak moc jsou pravda. Jenže lidi to právě berou tak, že to je to trapný klišé, co říká každý, který prostě tak není. Jenže naopak, to potvrzuje to, že to pravda je, když to řekne tolik lidí, jako. Berou to prostě potom na lehkou váhu. Mm-hmm. A proto ty základní věci, to jsou ty věci, co by člověk měl úplně vymástrovat. Jo. Protože berte to, jak kdybyste stavili prostě dům. Pokud nemáš dobrý základy, nemůžeš na to stavět dál. Jo, střecha ti spadne. Takže ať už se chceš zdokonalit ve všem, vyber si prostě úplně ten základ té věci, co chceš dělat a úplně buď v tom prostě master. A jelikož ty budeš úplně jakoby na nejvyšší úrovni toho, tak ty můžeš se rozvíjet různými směry a můžeš se posunout daleko dál, než když zanedbáš právě ten začátek. Což je ta nejdůležitější a nejpodstatnější věc. Mm-hmm. To je třeba jako jak hodně lidí bere, co já vím, jako meditaci, jako klišé. To by toho čistě jako epizoda podcastová meditace by se úplně v klidu dala udělat, protože to má obrovský jako vliv. Já osobně to meditaci jako praktikuju, ne nějak dlouho a je těžký si to dát jako ten návyk, nebo pro mě to bylo těžký jako pravidelně třeba tu půl hoďku denně, ale ono to má strašně benefitující vliv jako na tu mentální stabilitu a na tu emoční stabilitu a víc přemýšlení jako racionálně a ne emocionálně. Protože já jsem hodně zastánce stoicismu a stoický vlastně filozofie a toho směru filozofického a skrz to si myslím, že je mnohem víc benefitující myslet prostě 99% času racionálně. A ta meditace ti v tom strašně moc pomůže. Jako. Můžeš se odpoutat od toho jakoby vnitřního já, dokážeš daleko líp kontrolovat to ego a spoustu dalších věcí. No a právě to je jenom taková vsuvka, že si myslím, že třeba tohle je zrovna ten případ, kdy je to tak, dá se říct klišé a hodně lidí si z toho dělá srandu. Druhá věc je, že jim přijde třeba vtipný to, že prostě si v nějakým tom sedu nebo takhle tak máš zavřený oči a prostě ta pozice a že to vypadá vtipně nebo něco, no ale to jako to už zase, že to bere někdo jako klišé a jako úplnou blbost, která ti nějak nepomůže, tak konci škodí sám sobě, tak bych to asi řekl. No a nakonec bych chtěl říct ještě jedno takový poslední klišé, a to i pro vás.
A to je to, že pokud fakt máte nějakou tu vizi a nějaké cíle, čeho chcete dosáhnout, tak to prostě udělejte. Neohlížíte se na ostatní. Kolikrát člověk potřebuje být sovec v tom životě, aby mohl dosáhnout svých cílů. Musí obětovat spoustu věcí, ale ve finále, když budete staří, bude vám, já nevím, 80 a projdete si jako celkově tím životem, tak ve finále budete na to sami. Mhm. Máš rodinu, máš kamarády, všechno, jako lidi máš kolem sebe, ale ve finále tvůj život a to, kam směřuje, tak je to jenom tvoje práce a tvoje volba, jak jakoby s tím naložíš. Pokud tě někdo stahuje, tak je to na tobě, jak k tomu přistoupíš, ale ty lidi kolem tebe, i když ti dávají třeba nějaký pocity, jako štěstí a tak není to záruka toho, že budeš mít s nimi šťastný život. Bych chtěl taky ještě hodit takhle jednu myšlenku na závěr, co se týká vlastně toho tématu, co jsme teď probírali tu chvilku. A to, že vlastně ta kritika, neříkám, že zase, když bereme nějakou konstruktivní kritiku, která je inteligentní, obzvlášť, že od lidí, kterým věříš, že jsou to tvoji blízcí a teda, tak je, jako nějaká kritika je prostě dobrá. Ale takový ten hate speech a ta basic kritika, tak vzniká ne v tom, co děláš, ale vzniká v těch nedostacích lidí, kteří tu kritiku proti tobě mají. A buď vzniká v těch jejich nedostatcích, anebo vzniká v jejich nepochopení myšlenky, kterou si chtěl předat, anebo toho, co chceš zvládnout a udělat. Takže ten hate speech a ta hloupá kritika, která s velkou pravděpodobností bude třeba i na tomhle podcastu, nebo na nějaké další nebo jiné epizodě, určitě jste nějakou kritiku už měli, jako hate speech, ne nějakou konstruktivní, tak prostě za tu kritiku nemůžeme my, za tu kritiku nemůžete ani vy, když ji dostáváte, ale za to můžou ti lidi, co tu kritiku vytváří. A je to čistě jejich mínus, oni s tím dělají negativní myšlenky a ubližují čistě sami sobě a jsou sami v sobě nevyrovnaní. Nic vám vlastně nedělají. I když vás to třeba mrzí, tak si musíte uvědomit, že ubližují čistě oni sami sobě a nevzniká to ve vás a v tom, v čem děláte, ale čistě v nich. Tak asi to byl krásný konec. Já ti děkuju, Adame, za dnešek a za tento podcast. Jo, já děkuju. Hezky jsme pokecali, bylo to super. Já se s vámi loučím pěkně a u dalšího podcastu se zase uvidíme. Tak čau. Čau.